Jednou takhle přišla mi depeše od Forward Angulara Tepeše. Rumunsky stojí tam, že jsem zván, abych za ním přijel na Balkán. Rodinný přítel je hrabě Vlad a přede mnou cesta do Karpat. Nasedám do svý starý dáči, jedu někam do Transylvánie. Snad moje mise se podaří, nem tu dom říkají mi Maďaři. Nechápu značení a směrovky, jako brouk otočenej na krovky. Čabajka, guláš a měním tvar, Debrecín, Gerseke, Šehervár. Než utratím všechny svoje forinty, na hranicích zbavenej jsem pointy.